Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Pojďme si vážit svého těla. Dnešní společnost nás nutí být dokonalými. Nikdo z nás však dokonalý není. Začněme si to uvědomovat a svého těla si i přesto vážit. Proto neváhejte a přečtěte si více v našem článku. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem. Hezký den.